Čau, vítejte u hororové hry Collab a jestli se vám tahle hra bude líbit víc než Cry of Fear, který mě baví čím dál tím míň a ta sledovanost jde čím dál tím níž, tak bych se začal věnovat tady té sérii a myslím si, že tahle hra, co jsem koukal na nějaký screeny a tak, vypadá mnohem líp a snad i těch bugů tam bude míň. Tak se dáme do toho. Uvidíme, jestli tam budou nějaký scary scény nebo tak. 56 years ago, Russia, the northern Ural Mountains. A group of 9 students of the Ural Polytechnic Institute embarked upon a difficult winter expedition to reach the Otorten Mountain. Their journey seemed to progress according to plan. However, on the 7th day of their trip, the weather conditions worsened. They lost their orientation and were forced to set up a camp on the slope of the mountain called Kolat Siakal. It was their last stop. 3 weeks later in Yekaterinburg, when their families received no word of their success, the first rescue expeditions were sent. On February 25th, 1959, an abandoned encampment was found. The tent was torn down and covered with snow, with all the group's belongings left inside. Further examination revealed it was cut from inside out. The surrounding footprints indicated the crew had fled the tent. They were barefooted. This suggests a frantic escape, characteristic of people scared out of their wits. Two sets of prints led to a forested area down the slope. The rescue team found an improvised fireplace and two bodies. They were lying in but their underwear, with cuts and scratches to their limbs, suggesting they had tried to climb the tree in panic. What could terrify them so much? The next three bodies were found scattered a few hundred meters from the first discovery. One of them had suffered a fractured skull, this despite no evidence of a struggle. It took the spring thaw, 2 months later, to enable the rescue team to find the rest of the victims. The last four skiers were found buried in a thick layer of ice and snow. Their autopsies led to even more bizarre findings. All of the bodies had severe internal injuries caused by an undetermined force, similar to that of a serious car accident. No external damage nor bruises were visible, besides a tongue ripped from one victim's mouth and a strange orange skin color. Much speculation arose from these puzzling events. Such theories included attack from the local tribesmen, from an avalanche, or animals. Each theory, however, only served to create more questions. The truth behind this tragic course of events remains unexplained to this day. What really happened? Maybe the answer still waits to be discovered, deep under the snow. Akt 1? Wow. Ta grafika teda jako... To vůbec není špatný. Já chci nastoupit do vlaku. Tak jako... grafika je hodně dobrá. Akorát nevím, kam mám jít. Jo, jasně, ono se mi to rozvostří, když běžím. Dobře, no. No, tak tady je hodně lidů teda. Co? Kudy mám jít? Sakra. A zase mě lítají doleva. Na nádraží. Jinak o tady tom příběhu, co se v reálu stal, tak byl i natočený film, ale ten jako je dosti přehnaný horor. Takže koho by to zajímalo, tak si to najděte, když tak, ale já jako právě přemýšlím, jak se to jmenovalo. A nemůžu si to vůbec vzpomenout,
ale pokud si vzpomenu, tak to dám do popisku. Takže případně název toho hororu, kdyby to někoho zajímalo, tak bude v popisku. Ježiš, kam mám jít, tyjo? Jako hudební podklad dobrý, jako není to nic extrémního. Vypadá to, že ten běh asi budeme používat častějc. Tak co jako tady je, tyjo? Jako ta grafika. To mě fakt překvapilo, jako, že to má takovou dobrou grafiku. Já jsem sice koukal na ty screeny, ale nečekal jsem, že to bude mít až tak dobrou. Jako já jsem na nějaký gameplay ani nekoukal tady té hry, takže hlavně z toho důvodu, abych byl již tak překvapený. Sakra, tak co teda? Je to bude spíš průzkum, tyjo. Přemýšlím jako kam mám jít. To tady vůbec není žádný inventář, nic. Co tady ta chatka? Je nikdo nikde nebydlí, všichni jsou buď mrtví nebo co, já nevím. Hnusně je tady zima, tyjo. Chyjo. Jako neříkejte mi, že... Ne, už jsem si to další zastávka. Dobrý no, takže... Tamhle nádraží. Tak kam mám sakra jít, tyjo? Možná mi někdo, bude někdo nahánět, ty někde. Mám takový blbej pocit, že asi umrznu brzo, tyjo. Jako žádnej tady bar tady jako nějaký, jako nemyslím bar, ale prostě nějakou. Nějakou, ježiš, jak se tomu říká, tyjo. Mám prostě žádný progress bar, kde bych prostě měl, že tady mrznu, nemám něco takovýhle, tak. Jako nemám, tak si myslím, že jsem jako v pohodě, no. Jako, tady idiot by se vydával, tyjo. V trenkách a v krátkém tričku do tady toho počasí, že jo, tak něco si mám povědat. Dobrý, no tak asi jako nějaký domysli si sám, tohleto hra bude asi. Přemýšlím, jestli tady to fakt jen budeme o scary scénách a... Okay. Nějaký open world to vypadá, ty jo. A nikdy nic neslyším, ty jo. Nevím, kam mám jít. Fakt nevím. Jako vypadá to fakt hodně dobře. What? Stopy? OK. Ej, to se mi nelíbí vůbec. Stopy. Ty krásu, takhle bych chtěl vidět fakt les, no. Dobrý, no. Jo. Tak to je hned první, kam bych... Jakmile někam přijedu, tak vždycky hledám tady prostě nějakou jeskyni nebo to. To pytle. Fuj. Okej. Okay. Insufferable burning light, the pain ripping apart my body. After a while, I was nobody, nothing. Rovně. I vanished into overwhelming darkness. I welcomed the end with delight. Šel jsem jako v nebi nebo co, tam je jaký zima nebo já nevím. Já jdu rovně pořád jako. Nic nevidím. Ne.
nějaký zvonky slyším, tyjo, zvonky štěstí, tyjo, tak jediný, tyjo. Aha. Pan inteligent by mohl chyt za zvukem zvonku, viď? A jo. Ečko. No, tam nikdo za mnou není, tyjo. OK, tak to bych se asi měl vyděsit, že ten kompas se zbláznil. Baterka ti může zachránit život. Jako umlátíme baterku, nebo co, vlka, nebo... Tak jo, no, tak asi jo. Někomu posvítíme do očí a on zastřelí někoho jinýho, nebo... No. Uvidíme. Jako zatím to nevypadá špatně, ale... Je tam to ale. Tak uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Načítání fakt hrozně rychlý, tyjo. Aha, akt 2. To bylo rychlý teda docela ta jednička. Co v tom stanu já? OK, takže už hraju. Už mám takový blbý pocit, že... Aha. Ah, jo, aha, já myslím... No, F1 a F-ko. To je něco jinýho. Baterka má asi nekonečno. Si kouknem, F1-ka. OK. Docela dobrý překlad, ne? Pravé tlačítko. Jo, dobrý, no. Jasně, jasně. Jasně. Běžíme shiftem, dobrý. Běžíme shiftem. Ctrl se 100. Apu máme tady. Na skle. Cčko, máme kompas. Dobře. Takže jako... by mě zajímalo, který expert to překládal, jo. Přiložit u dlouhého článku levé tlačítko myši, nebo pravé tlačítko myši, tak to je hodně dobrý. A tím to přibližujeme, dobrý. Jako přemýšlím, co mi tady může zabít, jako jo. Nebudu vám prozrazovat, co tam zabíjelo v tom hororu, ale... Okej. Okay. Když to vypadalo nejvíc, trošku jsem to vypadalo trošku... Když tam vlezu, tak se asi umřu, ne? I set out the moment I heard about the incident. I was in the area, so I reported to the unit myself to be automatically assigned to the case. I arrived at Vishai on February the 19th, a couple of days before the Institute's rescue. While waiting for them, I started asking around to see if anyone from among the locals knew anything about the incident. One of them said he had a hunting cabin in the search region, knew the area very well. I decided to use him as a guide. When the rescue team had finally arrived, I explained to them what the unit's role was in this mission and that all discoveries or observations should be brought to my attention before anyone else's. We established priorities, checked the equipment, and set off right away. It was not until February the 26th we found the tent that I believe belonged to the students. Okay.
OK, levitující kameny, dobrý. Dobrý, tak tady asi... What? Ale tady bych asi neměl být, co? No, do háje. Kam běžíš? Duch! Běžíme za ním. Usain Bolt. Co, někdo tě honí nebo co? Já nestíhám, ty. A už se tady někde vypařil, ty. Dobrý no, takže se kouknu na mapu. Tak dobrý no, tak... Abych řekl pravdu, tak s kompasem jsem nikdy pořádně neuměl. I když je to hrozně jednoduchý. Ale já si myslím, že si s tím poradím nějak. Dobrý. Sever. Dobrý, mám to, mi připadá, že to je trošku zjednodušený. Složit má půlevé tlačítko myši. Já nevím, co mi tam jako, může ta baterka jako zachránit jako před čím, jo, tyjo. Tady ta hora svítí si, tyjo. Byl nějaký mimozemštěný určitě, tyjo, za ním. Nějaký ufoni zelení tady budou probíhat. Pobíhat. Jo, tak tam bych se určitě vydal sám, tyjo. Takže na tu svítící horu se nedostaneme asi, jak tak koukám. Protože tady shodou okolností jsou kameny. Tady pan expert neumí přelízat kameny. Jako zatím nic, čeho bych se nějak extra vyděsil. Abych šel k tomu vysílači, tyjo. Už na ty levitující kameny teda to zase tak strašidelný nebylo. Já bych šel k tomu vysílači. A asi tam i půjdu. To tady druhý stán, nebo to je ten, jak jsem v něm spal. To je, jak jsem v něm spal. Saving. Nice. Dobrý. Když tam zase půjdu, co se tam stane, jako to už mi to pak zabije, nebo co, to mě to jako varovalo. Okej. Jo, vypadá to, že to je extra rozpálený, takže... Mě překvapuje, že potom takhle hezky dokáže lézt. Proč mám jen takový pocit, že tohle je koridorovka jak vyšitá, jo? Vidíte? Všude uzavřený. Kudy asi máme jít, tyjo? Že bysme měli jít tady tou cestou, která je asi jediná možná. Když ono mi dá, to pro mě bude asi nejlepší. Než kdybych tam tyjo, měl hledat pomocí toho kompasu, tyjo. Že si říkám tyjo, a se mě to někdo upozorňoval. Já se to snažím omezit. A říkat to něco míň. Teďko jsem si na to vzpomněl. Jak jsem to zase řekl to slovo. Jestli to neusnu dřív teda jako, tak... Možná, že tu epizodu ještě někdy vydám. A houby vidím.
Okej. Okay. Jo no, tak... No, nevím, to tady mluví, prostě. Nevím, to tady mluví, prostě na mě. Fakt hezký počasí, tam bych se určitě vydal. Ale ta atmosféra je fakt hodně dobrá. To je jako... Wow, ono už nějaká tma větší. Ty krása. Tak tohle začíná dostávat už jako docela grády. A nevypadá to... Ty totémy tady, ty, nevypadá to fakt špatně vůbec. Hůlky! Našel jsem hůlky. A brýle. Kostel. No ty krása. Jak může tady zvonit ten kostel? No. Tak tady to už dostává trošku víc atmosféry. Jak tady zvoní ten blbej zvon. Já doufám, že se naléknu. Dobrý zvuk. Je strašně dolnej. Stejně mě nikdo nevybuffne, tak. No ty krásno, bych nechtěl spadnout teda. Co to je? Ježíš men, co je zač? Nevím, co je zač. Nejsou stopy, stopy, stopy. A nevím, kam šli, tyjo. Jsem jako vypíná baterka, nebo co? Co to jako mám, co mi to jako udělá? Aha! Už vím, co mi to jako udělá. Jasně, takže já zkusím na něj nemířit teda. To možná je takový to upozornění. Nemíř na někoho, kdo tě může zabít. No do háje. Tak to asi pak skipnu, jo. Takže jsme zase v tom úseku, kde jsme umřeli. Teda kousek od něho. Já fakt nevím... Jako jak se tomu šmejdovi vyhnout tam tomu. Jo, tam ne. To kudy jde? Jde za mnou jo, do pytle. Ne, nejde. Dobrý. Sakra jde. On jde za mnou! Pytle! To je šmejt. Není možný, tyjo. Kde? Zdráme, tyjo. Zdráme.
dobrý zmizel, tyjo, fuj. Si myslel, že se to potom, tyjo. Ne, že jako umřu, to nesmí. Vlci do toho ještě, tyjo. Nevím, co je lepší, jestli tam ten magor nebo ty vlci, tyjo. Tak se podíváme. Že super, nějaký uzavřený město, tyjo. Kde se nedělalo nic hezkýho. A kde je ten nový kostel? Jak se tam k němu dostanu, tyjo? Zase jsem to řekl to slovo, já to vím. Jo, já už vím. Oh, tady tudy ne. Já už možná vím. Tudy? Tady dolů? Dobrý. Jsme rozsvítěli. Jo. Don't have a lot of time left. You have to hurry. Find the way. Find me, or I'll unleash hell upon you. Co to je? To je něco jako dobrýho nebo špatného tady ty plameny nebo co? Asi ty asi mě máknou teda. Ježiš, ono se to bortí. Super. A on teď bude odpočívat, jo. Super. Když tak makej. Sprintuj. Proč se zastavil? Proč se zastavil? Blbo. Může to s tím do toho kostela, jo. Tamhle je ten kostel, tyjo. Co ty plameny? No co to je? Dobrý. Běžíme do kostela. Že tam dojdem teda. Co tamhle to? To už přestalo, tyjo. Rychle do kostela! Stanu se tam. Decided to thoroughly search the area between the tent and the tree line. I discovered the other bodies every few hundred meters apart. The position indicated the victims attempted to return to the tent as fast as they could. This could mean that the threat was gone and the group decided to go back to the tent, or just the opposite. Takže komu se to nechce číst? Tak
se tam řeší ohledání těl a... že je něco vyděsilo a běželi zpátky do stanu. Já tady proskoumám ten kostel. Je ve fakt výborném stavu. Asi jsem zdrhnul jen tak tak. No? Co tady dáme to? Honiště? Jo, super, že jsme tady. Doufám, že se mi to uloží jako tady. Jaký safe, jako stopnu do ohně, tak ne. Nějaký safe proběhl nebo ne? Já teď nevím teda. To asi nebude zkratka. Už mám jen pocit, že budu muset jít nahoru, tyjo. Na ten vysílač. Je nějaký autosave nebo co? Není, tyjo. Tak já nevím, když jsem mi to safe naposled. Jestli v tom kostele, jsem si to nevšiml. Že bych to pak nerad hrál znova, ty od... toho stanu. No nic, no, tak se nám nezbývá ještě... teda pokračovat. Asi tady tudy. Že tady zase nebude ten magor. Průhlednej. Černej. Safe nebude, bude, nebude, co? Neříkejte mi, že mám jít tady tudy. Dobře no. Ať mi to nenačte na tom blbým místě. Ať se mu toho druhýho stanu. Do háje. Jo, když... jasně, když se bereš nějaký zástup, zápis, když jsi postup hrou. Dobře. Tak, to mě teďkon uklidnilo. No dobrý, tak jsme tady u toho stanu. Půjdeme spát a pak budeme pokračovat. Asi na ten vysílač, který je někde tamhle 300 km daleko. Tak pokud byste chtěli další část téhle hry, tak stačí napsat. A ještě si vyjádřete prosím k tomu Cry of Fear. Jestli vám fakt nebude vadit, že to ukončím, protože ta série mě fakt už moc nebaví. A... díky za shlednutí a díky, že mě sledujete a to bude z téhle epizody všechno. Tak zatím čau.